Dobrý den. Jaj, hrabáč, no tak, co bys chtěl? Dobrý den, já bych sem potřeboval koupit nějaký hezký dárek k Vánocům, sám pro sebe. Tak, počkej, je. Tak, počkej chvíčku, nikam nechoď, neutíkej nikam. Ty, nedělej do mě do tyhle ty zamilovaný pohledy. Co chceš? Já bych si vzal jednu tamhle tu santovskou čepici. Tak jednu tohle ta satanovská čepice. Santovská. A v pohodě, ale ještě bych si vzal tuhle tu šálu. Šálu chceš? Šálu. Děkuju. A ještě tu kravatu. Tak, chceš obecit nebo co? Děkuju. Tak, ještě něco chceš? Co jsem dlužen? 3000. Z 3000ovky? Tohle to může stát tak 300ovky. Já tu zera mi dá, kdo? Ne? Tak počítej se mnou. Podívej, hele, 100 korun šála, jo? 100 korun čepice, červená, a 100 korun kravata, ne? Tak, kdo mi dá výško, ne? Tak tady jsem, asi nejsem zadarmo, ne? Nebo co ty chceš, ty? Tu zerabte. Tak, tu zera mi dá, kdo, no? A mě by si třeba, jako, třeba, počkej. Mě by si třeba nechtěl. Ne, děkuju, já stejně víc nemám, tady máte... Takže ty tady do mě jedeš ze začátku, přijdeš tady, jo, valíš tady do mě, já si tady vezmu sionky, piči fuky, a jako ty mě nechceš, jo, nebo co? Mám 8 dětí, chápeš to? 8 dětí jsem porodila, přijdeš, co? No a to mi se nelíbím, já nejsem krásná, já pro tebe nejsem krásná! Já vám to věřím, já jsem si jenom chtěl koupit dárek k Vánocům. Třeba někdy jindy. Jak někdy jindy? Já jsem si tady crkal těch sexy lore, když jsi přišel, jo? Mám tady 12 zaratů, no dobře, tak ne 12, 8, 7, to je jedno. Tady, jak ninja, jsem, tak počkej, kam ty běžíš? Tak všichni jste stejný buzeratí vyjebaný. Osvatá dobová noční, kdy v temné chvíli půlnoční se Betlém náhle v záři skvěl, že narodil se spasitel. O svatá dobu vánoční, kdy v temné chvíli půlnoční se Betlém náhle v záři skvěl, že narodil se spasitel a svět se v slasti rozepěl. Oh yeah, je mezi námi archanděl. O světlo lásky přes chvěle nám z nebe nesou anděle a míru Boha líbí květ, že zlatá zářivá svět a svět se slaví.